Já vyučuji zpěv v Praze na Vinohradech a vyučuji nejen profesionály, ale i amatéry. Takže každý, kdo nemá vůbec žádné ponětí o zpěvu, může klidně přijít, já mu to všechno vysvětlím. Vysvětlím vám, jak správně máte používat bránici, jak správně máte využívat našich třech rezonančních míst. To největší rezonanční místo je hrudní koš. Jak správně interpretovat, jak krásně tvořit krásné tóny. Takže když potom někde máte spontánně zaspívat třeba na svatbě, na narozeninách, na karaoke, tak prostě najednou nebudete se vůbec za nic muset stydět, protože to bude krásné. A i profesionálové mohou přijít, protože těm prostě ukážu všechna tajemství, která potřebujete vědět, aby váš zpěv zněl profesionálně a aby to prostě bylo krásné. Protože zpěv je krásný, už jako takový. Lidský hlas je krásný. Takže já vyučuji pop, rock, jazz, ale cvičení jsou z klasiky. Takže se připravte potom na různá cvičení, protože bez cvičení se hlas nemůže vyvíjet. Nemyslete si, že když doma zpíváte si jenom tak sami pro sebe, že se někam dostanete. Ne, ne, ne. Důležité opravdu je cvičit. Hlasivky a celý hlasový aparát je potřeba procvičovat, aby potom mohli lehce zpívat krásně, krásné písně. Takže navštivte moje stránky, nebo zavolejte a udělejte si termín a pustíme se prostě do toho.